Z vraždy bohaté soukromnice je podezřelý pohledný poručík od Dragounů. Pane Ví, přiznáváte, že jste byl v pískovně. Ale možná bylo všechno jinak. To jsou bohužel skoro důkazy. Důkazy mají cenu jedině s prokazatelnou motivací činu. A Rada Vacátko se svojí mordpartou podá to opravdu na loupežnou vraždu, pane Rado. Řeší další zamotaný případ. Jste neslíkavé! Podezřívaně z vraždy! No. Partie krásného Dragouna. V neděli ve 20 hodin poprvé na CS Filmu.